souboj zvířat těžké váhy. Krásná dnečka na krásný káma. Čeká na souboj o titul ve váze nad 90 je program. Do ligu přijde 113,5 kg vážící. Kousek, které mu říkají panda. On prostě ten pojím má úplně stejný. Ale dneska bych se připravil tak jako nikdy.
Doufejme, že pan doktor Petr Střeba mít žádnou práci, zatím to bylo tak v pohodě. Pocitře. Pánové, titulujeme se manažerské externí výkonnosti. Neskláníte hlavu, vyvarujete se držení. Žádné úvěry pod pás. Pánové, každý divákům tady v České národní bance svým skvělým sportovním výkonem, proč je toto hlavní zápas dnešního večera. Hodně štěstí!
Thank you.
Thank you.